Jako, guys, ve třetí minutě to bylo 0-4, by the way, nevím, jestli jste to viděli, ale ve třetí minutě 0-4, prostě, to je zas hra, zas failus, no. To vidíte, dostanete pár her easy a pak dostanete prostě failus za failusem, no. A nic s tím neuděláte, bohužel. A ještě musíte dodžovat Yasuo, no. No, konečně to bylo. Jsi můj. Ten je. Good guy, Ezreal, nechal mi ho. Nechal mi ten kill. Ještě tomu flashla dala Ignite, tak to je pěkně v píči. Flash, Ignite, nazdar, prostě skončilo. Nemáš nic, nemáš summonery, nemáš vole ani kill. A ještě zomřela, takže easy. Jo, ty mu zase ti. O, on to předěl. Já už jdu, no, ale musíš. Pozdě, karmo. Trošku pozdě. A tady ještě tam našel, ne? Vyvolat, že dobrý idiot. Lol. Díky za free killec. Ale já vás tady rozrekním všechny. Já vás tady zreknu všechny, ty vole. Tuhle hru si potahám, ty vole. Jako nikdo to nebrání, já ten first break vezmu, jako. A pak můžeš... To by měl chcípnout, ne? Oh, nice. A máme first break, ty vole, já budu tak fat! Já budu tak neskutečně fat, ty vole, že je rozmedám, tak všecky. Shit. Aha, ty to vidíš, tak. My nebudu chaseovat. Nevím, vole, kde tam na mě může vyskočit Gangplank nebo někdo. Budu to úplně riskovat. Jako tady to buď to potáhám, nebo prohrajem prostě. Teď co děláš, kámo? What the fuck are you doing prostě, proč? Lepší, než kdyby to měl. Jako vidíte, jo, co dělá, no, jako on to umyslně trolí. Jako když máš takovýho retarda v týmu, nic neuděláš prostě. Říká tady někdo 150 goldů na Lich Bane? Díky, misko. Rovnou 300, dokoupím si ještě kontrolku díky tobě. Good guy, Miss Fortune. Jako ten Ezreal se snaží, no, tak nedokoupím, nemám místo. Prostě ta Vayna jako, když má 10 kg, ona mě prostě ukajetuje, že jo, nebo ona nikdy nebude sama, furt bude někdo stát za prdelí, to je problém, jako samozřejmě, že bych ji jedna Vayna si zabil, jo, ale tam stačí jakýkoliv crowd control, prostě slow, něco, já jsem v prdeli prostě. Tak, kam bude ten Gangplank, sválně, bude na redko. Flash. To mohli bychom jít z toho Gragaska, co? Ten je celku free. Akorát, že vole, tam je taky free.
Teďka nemám merko, no, to je to. Boom! Mrde. Flashovala mě. I tried, guys. I tried my best. Ale Timo je AFK už? Jo. Timo to už rage quitnul. Tak, botlinka je hodně zapušovaná. To stejný midlane, takže tady toho moc neudělám. Můžeme tady dát nějakou... Pojď. Zabo, útoč! Autoataky! No, máš red buff. Nice! Tak to je nice, to je velice nice tohleto. Krásný counter gank. Tohle nám hodně pomohlo, ale ten Jack stojí. Už zase má 0 životu. To je prostě realita. No teď bych mohl zkusit tu botlane, jako čistě teoreticky. Až přijde za Sivir, tak bych to mohl zkusit. No. Dobrý, máme kill. Pojď mi pomoct, bráko, tady pojď mi pomoct. Halo, pojď mi pomoct to vizi. Je kámo, tak jdeš nebo nejdeš, ty vole? Jo, já na pingu, ať mi jde pomoct vyčistit vizi a on prostě stojí a čumí, ty vole. No, to jsou ti lovalo supporti, prostě oni nevěděli, co po nich chcou, že jo. Víš to, vole. Jako Fioru nezabiju, ale Xinza... Tady, pojď. Nice! Co po mně chcete? Toto? Nevím, proč mě pinguje, sám jako to posral. Proč se proto... Nevím, proč tam chodí fakt. Nepochopíš, proč se to lidi některý? Ale Xin je retard, takže aspoň odevzdá nějaký kill. Bacha, nechoď tam, bracho, nefacečekuj to. Nefacečekuj to, bacha. Tak, co půjdem? Takže boty, tabajs, to je asi jasný, že jo? Thormail, to je asi taky celku jasný, to si počkáme na tohle. No, máme perfektní báj úplně. To můžeme zkusit tu Janu. Kili! Jako můžeme to jít jako ZDD, no, ale nemáme top lanera. A Sivir už jde, jakože Sivir už jde. A Xin je menší level, no, nebo je, no, ne, o to víc. Řekl, já nemám damage, ty vole. Damage. Já nevím, vy jste fakt úplně...
Sorry, že jsem tak toxic, jo, ale... Jako já už jsem fakt naštvaný, jo. Tohle víte, jako mám damage? Unstoppable, k čemu mě to je to unstoppable, mě řekni, kámo. Když hraju 1v5, jsi k hovnu, že? Asi k velkýmu hovnu mě to je. No jistě no, tak prostě lívni. To je fakt komedie tady tohleto, to není League of Legends, to je prostě vyjebaná komedie. Retard má 0,7 prostě. A ještě k tomu prostě umysl, jako on to dělá už umyslně vyloženě, jako to není, že by... To je celá jeho strategie, no. Ten má 0,8. Dávej damage. Já neudělám víc, no, tak jsem... To co mám dělat, no, vole? Prostě já jsou Rammus, vole, moje limity jsou omezený, prostě já dám určitý počet damage, určitý počet crowd controlu. No to ani nepůjdu, ona má 6-1, to by mě zabila asi. Oni jsou full AD, jako to je jediná věc, na které se dá stavět, ale ne když tvůj top laner má prostě 4 levely pozadu, je vytiltěnej úplně prostě do ruda a odmítá spolupracovat jakkoliv. Ona dá jenom méčko a co? Ona má moc killů prostě, my to neuhrajeme, prostě ta Vayna, podívejte se kolik já mám armoru a ona mě prostě krájí, jak prostě úplně kdybych neměl nic. Jenom kvůli tomu, že mám prostě už 10 killů nebo 9 prostě. No.